Sedí, dětka předu. Ty kolomky tam ještě jádě. Právě, že ještě ne. Tak proč jsem tam já? Kde jsi malej? Dennis. Hej, taky nemůžu na něj. Jandová. No jo. Jandová, taky nemůžu na něj čepit. No to daje. Taky to. Dobrý. Už? Tak máme? No, já máme Klaudii. A to nevadí, tak toho řeknete bez Klaudie. Tak, kdo začne? Homoušové. Natka začne, tak homo. Učekej. Homo. Radku. Nejlepší. Ježiš. Klaudie, běž! Zahoď to! Pobíž! Tak ježiš. Tak, špinavý nohy. 3, 4. Špinavý nohy jsou nej, tak se rychle zdej. Perfektní, jedeme dál. 3, 4. Časojezdci dobří jsou, vždycky všechno vyhrajou. Časostroj pak rozbíjí, možná i opraví. Výborně, to Táďa. Raz, dva, tři, čtyř. My tenhle tým povedem, cestovat časem dovedem. Cestování je pro nás hraní, nikdy nás nic nezastaví. Paráda. 3, 4. My časem běžíme, vůbec nic nevíme, ale velmi vás překvapíme. Časoběžníci more. Paráda, tak. Dežo. Jo, dežo. Střelovem. Super.